som mal tu. Alebo tuto. Aha. Co tuto? Ty pičo, ty máš formulku, ale. Pičo, to bude skát 2 hodiny, ty nube. Toto? Tak to je pre nejakých slabých, kámo. Slabých? Kolik to má? 9 plus roka. No to mě nezajímá, ale dílku, vole. Ja to môžem potvoriť. No. To je pre teba? To je pro tebe, no, na začátek. To není veľa, kámo. Ukáž to. Pár kuskov. Pár kúskov. A kdy jsi naposled skládal Lego? Nikdy. Bože, já nikdy, ty debil. Tak iba tak, ja som tak random skladal, nepodľa návodu. Ty vole, to je docela satisfying, kámo. Čau Kevčo, díky za sub. A to je malinká formula, jak pozerám. A ta je, náhodou je dost, podle mě, jako, jak se to řekne? Průměrná. Je tak? Je to dost průměrná, no. Počkej, počkej. Teď jsem tady. Průměrná. Pekné kolieska má. A to je 1, 2, 3, aha, že to máš takto postupne skladať, hej, že najprv toto poskladáš? Toto nemôže byť ťažké. Nadprůměrná formula. Tak ja to poskladám rýchlo. Čakaj. Že to je vidieť, ale sa musím posunúť sem. Tu máš normálne návod, kamo, že to je pre deti, chápeš? Pozri, aký ale tu máš tak návod. někde musíš začít, vole, nemůžeš hned valit, vole, hardcore mod. Pozor na to. Čau Katvuško, dík za 49. Počkej, pada mi to. Borec No. už ztratí, vole, dílek a je popíš. No pozri sa. No. Tu si dáš toto, ukazuje. Souhlasíš, že se můžu dívat na tvůj stream, na svým streamu? Môžeš, hej, jasné. Musím se zeptat na povolení. Digom povolení. No musíš asi na Twitchi, dřív ses nemohl zapnout něčí stream, jako restream. Nemohol? Nevím, nějak si vybavuju, že to byl průser. No dívej, vole. Děj a už se špiči. A to máš ještě takhle dobře kameru, jo, jak jsi to udělal, vole. Postavil som panáka, kámo. Ale naopak som mu dal nohy. Počkej, naopak som dal nohy, kámo. Kámo, on dá panákovi naopak nohy a říká, že to je pro děti, hochu. Takže ti říkám, že ten by tu vesmírnou Star Wars složil naopak, víš co. Pičovina. A uvědomil by si to až za 69 hodin. On má hlavu, pozri sa. Aj helmu. Mám to. Už mám jasca. Čo to je? Aj on chce vlasy? Nechce vlasy. Ja nemám vlasy. A čo tu ďalej neukazuje? Ty píče. Na tejto stránke, aha. Ty píče. Ty si môžeš meniť buď vlasy, alebo bez vlasov. No, takže víš, co máš vdat. No bez. To je jasný. No, počkej, ale... Bohemiane, čo? Ešte ti chýba shield helmy. Vy to vidíte? Ne, neviděj, vole, když jsem tam dal kameru. Tak ja som nevedel, že to až tak je dobre priblížené. Jako vypadá to dobře, no. Ještě trošičku bys to mohl seknout, jako. Asi No. trošku hlavu. Nebo stavěj to víc vpravo, jak je to HyperX. A ty si myslíš, že jak ako? No jenom kousíček to stavěj, no jako posuň se ty, no. No, víš, no, vidíš, šikulka. No. No počkej, to sklo potrebujem. Toto tu. Kámo, on bude úplně satisfied, že něco složil, vole. Prej borec nikdy nestavil Lego. Ty neznáš Chevu třeba. Chevu? Chevano. Ne. Čo to je? Ty jsi nechodil do družiny, vole, na základce. Chodil, ale neviem, čo som tam robil, nepamätám. Tam, to jako tady ty... Ale ja som skladal Lego, ale nikdy nepodľa na vodu, ja som si robil vlastné stavby, chápeš? Chápu. Ale Chevus musel znát, ne? Jak se jmenuje, takový to, jak je tam to bílý, ten bílej kloup a na to valil takový ty modrý... To je Cheva, podle mě.
Tu mi ukazuje, že mám dať toto, ale asi takto má byť, hej. Seva, ty chevo. Kámo, to jsou dvě různý, podle mě, skládačky, Seva a Cheva. Teď mám ty směr normálně zahaluzil. Kamoško, Podle mě Seva a Cheva jsou dvě různý stavebnice. také tie šikme L-ka potrebujem. Tu na. Ale podle mě v tom případě Cheva je taky něco. Pokud Seva něco je, Seva. Seva, kamo. Seva i Cheva, vole. To bude speedrun, kamo. Boli obě. No. A už sme na ďalšej strane. Speedrun, no, tak to je fakt malinká formulečka. Nie, ja som rýchly. Jo. Ale jinak to je pro 9+. Z piču. Mohli bychom Astatorovi pořídit nějakou jako tu stavebnici, takovou tu fakt jako pro nerdy, on je inženýr, ne, vole. Takovou tu, jak je tam ten motor a tak, jakože to už je fakt jiný vesmír. Ale ja neviem, ja nemám strojarinu. Jebli. Máš, vole. Nemám, vole. Jsi zemědělec, pičo, nebo... Ja som baník. No. Myslíš, že tam Ale strojarina? máš prostě inč, takže máš na to mozek, víš co. Po čo? To cheva máš rek. To som dal naopak, kámo. Astatorovo stavění lega. Dal jsem to naopak. Neboj sa, to sa otočí. Hoši, prostě tam naběhněte a najeb mu, ne. Že to je tak těžký, kurva. Komu? A já hraju Vovko a streamu. Kvôli čomu toto máš najebať někomu chceš? Jsem v BGčku a oni jsou prostě neschopní tady vletět, mají debuff a prostě stačí jim dát jednu jebu velkou a jsou v piči a oni to nejsou schopní udělat. Kde je ta druhá súčiastka? Tu je. Či už to má bordel, hocho, já ti říkám, že něco ztratí a nepůjde to dokončit. Půjde. Pozri sa na to. Ty jsi debil, Kolumbia. No. Já jsem Lego nezbíral, to bylo hrozně drahý. To je píčovina. Tu na? Ja som preskočil jeden move. A už je to v hovnek, všechno. Nie. Tak. No ale teraz, keby to musím otočiť, chat. Takto. Technik Lego, jo. A z druhej strany tiež tie L-ko potrebujem dať. Tady na Slovensku nemají v Drušíně stavebnice, tam šijou boty. To je kokot. Ale nemôžem potvrdiť, lebo si nepamätám. V Košicích se učili krást, víš co, a tak. Tam nějaký Lego, vole. A tak to nebolo v škole, ale to bola samoučba. To bolo po škole. Je možné, že mi nedodali súčiastku jednu? Nie, dodali, tu je. Díky Bochydy za 33. Hele, tady můj sub tě pozdravuje a říká, abys něco omylem nespolkl. Třeba mě. Tu je niečo zlé. Chat. Tu som niečo zlé dojebal. Ja to jebu, kámo. Počkaj, musím to rozobrať. Není nejaká Viem, že proč bys to rozebíral? Ne, iba tieto tu na súčiastky. Lebo oni ukážu niečo a potom to ukážu neskôr. Ještě by mě zajímalo, kdybys posunul si nad to, jakoby všechny ty součástky, aby jsme je viděli. Já ti jenom tak jako to snažím pomoct, protože chat nečteš, víš co. Jakoby, kdybys ty součástky dal tamhle, jak máš to od té PET lahve, tak aby jsme viděli, jako co máš ještě, co ti zbývá, víš co, někam. Kolik toho je, jako víš co. No to je easy. Super, dík. Kde máš kolesa do piči? Však dostávam brucho teraz. Jo, to je první pytel. No. No právě, takže vedle té krabice polož ještě pytel, protože takhle nevím, že ti zbývá ještě pytel. Jsem tvůj manažer, nebo já se o to postarám. Dvakrát pytel ešte mi zbýva. No tak tam dej oba, vole. Mám. Počkaj. Tieto dlhé pažby potrebujem.
Stavím sa za půl hoďky, som zvedavý na progres. No jasné. Počkaj, ale všetci musím dať sem, chat. Alebo ste ďaleko. Teraz vás vidím lepšie. Ešte tu. Toto potrebujem. A toto potrebujem obložiť. Toto potrebujem obložiť okolo toho modrého, čo je sem. Aj z druhej strany. Pustím nejakú hudbu. A vám? Vy nepočujete? Dick Ferrari. Akorát to není Ferrari. Ticho! Toto? Prečo to má iný odtieň, jak by som chcel mať, aby malo? Nie, to bude toto. To je sivé. Dvakrát siva. Dvakrát siva. Není proto kategórie Twitch? Skladanie lega? To pochybujem. Toto potrebujeme. Isto je? Tak povedz, čo mám napísať. Tak. No jasne. Kamo. Lego? Ale tak to nie je Lego hra. Tak Beďu, zmeň to. To bude skladať celý stream, to je... To nezložím, toho máme hneď, kámo. To je pre deti, chápeš? Počkaj. To je halus. Prečo to nepošlu proste postavané? Čo sa smeješ? Lebo sa chytíte všetkého, chápeš? Vy ste jak kapre. No všetkého sa chytíte. Počkaj, aby som sa mohol znížiť. Aha. To nižšie nejde, ale. Toto potrebujem nájsť, vy to vidíte? Neviem, či vidíte. Toto. Počúvaj, to je toto? To je... Ne. To je toto. Dvakrát. Šikma, šikma. To nedáva zmysel, ale. On to... Co dělal ten kokot, však nemá lupu? I ztratil na širavek, když hledal pipík na hajzlu? Kokot.
To není ona súčiastka, chápeš? Problém je... Aha. Ono má ísť s tým tenkým dnu? To má ísť o tenké dnu? Aha. No jasné. To malo ísť dnu. To si mi prečo Let's go. Teraz dvakrát šikmina. Počkaj. Šikmina a logo nejakej... Počkaj, šikmina. To neviem. Počkaj. Mám dvakrát šikminu, ale hento, tú nálepku, tá nálepka tu není. Ojebali ma. Když budeš mít problém, když tak pošlu ti tam Adelu a ti to postaví. Teď v zažije budú 3. To je 9 plus, kamaráde, takže to by nevedela. Co okuliare si nechal v Kauflande? Na pokladní číslo 3, lebo toto nikdy neposkladaš. Poskladám to, chápeš? A mám odkazuje, že tá je rožky v zlave SU dobré na struhanku, lebo SU tvrdé jak môj kokot pri šínovej hudbe. Si taký dement. Počúvaj, nedodali jej súčiastku, chápeš? Nemám lepky. Ojebali nás. Nemám lepky proste. Na bode ukazuje, že na tú šikminu ide lepak. My tu nemáme proste nálepky, chápeš? Nedodali. Pozri celý planík alebo krabicu. Nehovor mi, že na tomto budú. Čo ti jebe? To mi nehovor, že to mám nalepiť. Hentam. DP World 8. Prehrali sme automaticky proti lepkám. Jak mám vedieť, že to nalepím dobrým smerom? Mám to. Druhý ešte. DP World. Mám to. Easy. Ok, môžeme ísť na next session. Ten plán má koľko dokopy? Aha. Tak dneska si dáme part 1.
Dve takéto nám treba. Sú rovnaké, sú. Na tieto kokotky pôjde toto. A tieto veci... Mám to. OK, treba nám šrúbka, L-ko, malé L-ko, siva, dvakrát mám. A ešte veľké gulové. Gul. Kde je dvakrát? Haló? Sivo? No. V prvom rade dôležité je... Čo? Veď také tu nemám ani. Aha. Počúvaj, o co ty čítaš letaky z Kauflandu dole hlavou, že sa ti zdá, že tá nalepka je tam dobré? Čo? Drž píču. Tak to už nezmením, ale bohužiaľ, to bude proste prvé Lego. To už proste tak tam bude. To jak sa mohlo stať? Tu niečo je zlé. Tu sú nálepky. Počkaj. To akurát vy vidíte, vy kokoty. To je v piči, že to je akurát na kamere, chápeš? Počkaj, ja to otočím takto. Šikmina je týmto smerom. Zwei Boden od šikminy ide toto tu. Tak. Toto... To je zle. To nedáva zmysel, ale. Vôbec. No dáva! Ale keby toto by malo byť vyššie o niečo. To nedá... Chápeš? Lebo tieto dávajú zmysel. Tieto majú byť zarovno s tým žltým. Drž piču, čo univerzita kokot? No, toto máme zarovno, jak to ukazuje v pláne. Ale vedľa toho by malo ísť zarovno tie bočnice, alebo čo to je? A to proste nejde. Z nejakého dôvodu. Z nejakého tam... Ježiš, ja som vynechal jednu vec. Drž píču. Či? Tu keby chybala ešte... On tu má 3. Niekde sa stala chyba. Musím ísť spätne. Toto dĺžky. Ticho. Tak. Doplníme, keď nemáme. Doplníme. Zapíname. Tak. Teraz to bude ono. Kotiny ste ma vy nahovorili, aký chýbal krabici od Lega. Vy ste ma nahovorili. Pičoviny, tu budem skladať. Ja ešte nemám deti, kurva, že by som mal skladať s nimi Lego.
Toto dvakrát. Dvakrát L-ko. Modré. Dvakrát. Raz toto. A raz turbo. Nie, dvakrát turbo. Tak. To je motor? Či čo to je? Tak? To chceš odo mňa? Veľkú formulku by som videl na Sabaton? Píčovina. Z hornej strany tiež chce po mne niečo. Zo spodu. Mám. Toto treba napojiť tu. Čo ti jebe? Dobre. Kamo, ja sa bojím, že raz mi dojdú súčiastky. Otočíme ju naopak a zo spodu by sme mali dodať súčiastku známa takto. Tak. Sadana. Krása. OK, ideme na part 21. Máme tu oranžová. Takáto. Ježiš, nálepky nie. On to chce niečo na mne nalepiť na mňa. Štyrku chcú nalepiť. A to je jedno, jak to nalepím, to potom len otočím. Čo je štyrka? 60-ka? 60-ka, no. Ale lepiť viem pekne, len nie v správnom smere. Zabudni. Zabudni! Ti hovorím! No. Mám to. Ešte druhá. Kláci, hladný som. Jo! Kde je myška? Haló. Haló? Kto tu je? Počkaj, ja neviem, čo počujem. Haló? Haló? Počkaj, čo si prišiel, jak temný jazdec? Haló? Haló? To nie je hovor. Už ich máš? Haló? No jasné, že ich má. Čo je za tlieskanie Viktorovi za nový mic?
Všetci sme si to zaslúžili. Jaký Mike? Autotune mi přišel novej. Aj, kamaráde. No, kamo, to je jaký rozdiel? Krásne to je. To je, jak keby si z Felicie sadlo do Lamba, ty kokot. Všetci sme si to zaslúžili, kamo. Teraz raz, môžeš... 2, 3, 4, raz, 2. Check, počkej. Ozvěna je, lebo... No, ještě je tam ozvěna, ale tak to je prostě tím, že tady nesnám ještě v tom studiu. Jo. Konečně do píče. To si představ, kámo, že oni mi nejdřív poslali, tam byl dárek, že čepice zadarmo. No. A oni mi napsali, že už je to na cestě k vám, to vaše objednávka. A nejdřív mi přišla jenom ta čepice samotná, bez těch sluchátek. Aha. Že tak to je GG, kámo. Tak to je GG. A jak si to podešil? No, ja, že najprv prišla čapka, hej? Nic, přišlo, jo, nejdřív poslali čapku, to nemohli poslat znova, no, přesně. Nice. Konečne do piče sa bude lepšie hrať s tebou od mnoho. Dobrý den, pan Bodnár. Na základě zpětné vazby za sledování vašeho skládání jsme vám na základě vašich schopností vybrali set, který by vám měl vyhovovat více. S pozdravem společnost Lego. Ja viem, že tam je slon a nebudem to otvárať absolútne. Věk 1,5, kostky 6. Dobre. Každý jak začínal, kokoti. Vy ste, veľa z vás nepostavili ani piču z Lega, 100%. Kavo, jak ste mohl nalepit v obráce, my vysvětlit ja základ. Proste zlý smer. Tak ale občas formula sa keby pretočí vo vzduchu, vtedy keď to budú fotiť, tak to bude dobré. Chápeš? Co kurva? No proste občas formula sa pretočí vo vzduchu, chápeš? A hlavne tá z Lega. Čo mi nechápeš? Proste kickflip. Nebol si na skateboarde nikdy? OK. Příště až někdo bude píčovat na mě, tak já řeknu taky random sračku a budu dělat, že to je argument. Díky. Tak jak to čo mám iné na to povedať? Proste som, nezlepím to už. Příště, až by někdo řekne, kámo, dal si fakt na píču sloku tady na tom albu. Já řeknu, kámo, občas vodopád, prostě padá dolů ta voda do řeky a naplní se jakoby pod tím rybník a musí pokračovat dál jakoby. Peter Parker, Mary Jane, fuck me, sex me now. Hurricane ako je za 9 mesiacov. Seva. Co tam ta kunda zase ještě, kámo, rejdu má kopnúť do držky. What? Kámo, to môže byť strašne zlý klip a mohol by si to špecifikovať. Kedy no? OK. V pohodě, přidejte si pro ní, odevzdám jí, zdarma. No hovorí... Jdeš domů. Pre neznalého diváka hovorí o čívave. Jo? Co pre neznalého co? Diváka hovoríš o čívave. Aspoň myslím, že to bolo. Ty adresu Viktora Lepsa si nech. No. Kamo, insane. McLaren by bol na mňa hrdý, chlapci. Až na toho sponzora. Kamoško, prostě uklidil jsem všechno dneska, všechny hovna, všechny slimáky, pustil jsem sekačku. A sekačka prostě je kolo od hovna. Prostě, kámo, já měl takový chuť vzít toho psa, normálně ho přilepit na rogalo a pustit ho normálně ze sněžky. S GoPročkem, kámo. A jenom se dívat, kam doletí. Přísám ti, kámo. Počkaj, pre kontext, akože nasral ti na trávnik a sekačka to posekala, hej? Ne, přejela to kolem. Je kolem, OK. Na kole hovno, kámo. 15 minut jsem to sbíral, kámo. Aha, to je sedačka, já už to vidím. Asi teda. Myslím. Co gaspujete, kokoti, však by to byla dovolenka pro ní a pro nás všechny, chápeš? Co vy víte, třeba to je její sen. Ty čivavy, jakoby letět na rogalu. No. Největší. Však videl som psa, ktorého dali, že keby dali mu potapacký oblek a bol v mori a pozeral sa na keby na rybky. Yes. Tvůj sen je co? Ten samej, aby moje čo letěla na rogalu někam. Pryč. Špecificky. Máte spoločné. Ale stejný sen s Kerinou. Zrovna to takhle vyšlo, no.
Ale ne, kámo, tak já na ně píču, ale prostě, chápeš, na někoho musím píčovat, na někom si musím verbálně vylít stek. Na dětech to nechci dělat, protože prostě chápeš. To já chápem, já mám na to chat. Budu mít trauma prostě. Já mám na to chat. Ale většinou to robí... schraňuju v sobě a pak většinou to na čivavě. Většinou chat to robí mě, takže... To nevadí. Někam to musí, ty chápeš, někam to hovno musí dopadnout. Pohodě. Oni po celý den prostě přebírají sračky od různých lidí, chápeš, od rodičů, od z práce, různě celý den někdo sere prostě život, fucking vole life, na ně dolejhá a potom prostě přijdou a to hovno hodí na tebe, chápeš? A to je správně. Za mě to je v pořádku. Za mě to je v pořádku, jakoby. Naprosto. Za mě čo není v poriadku, že mi chýba joystick, to není. Aha, tu je. Mám ho. To je raz, je to v poriadku. Je to jakože volant, oh shit. Ty ho zobereš a přeměníš na peníze, přesně tak, kámo. Vidíš? To málo kdo zvládne. To nedává zmysel. No. Ty sluchátka jsou i open, takže já slyším všechno, co říkám, kámo. To je halus. Akorát šumně je kokot. By nemusel jako šumět. Je, že ty šumíš, lebo mikrofon nešumí. Ne, měl jsem si koupit černé, ale vypadám jak to, trošku jak... Uška by mi chyběly na to dát. Fadvet a Lajka letela do vesmíru. Lajka, co povedz jem však si tam bol a hladkal ju pred odletom. Ej, čivava môže letieť na rogale. Kokoti. Co zajebal? Či ja som Lajku hladkal pred odletom. Akože som starý, keby niekto nechcel pochopiť. Že som sa Nie, to zabudni, že spadneš a sa rozletia sa diely. Počkaj, ale tu chýba sedačka, takže toto nemohla byť sedačka. OK, ďalšie nálepky vyjebané, ja to mám v píči proste. Máš sa nálepky lepiť až nakonec nahoru, chat. Otázka. Ne, lebo potom by som musel rozoberať nejaké diely. To je legit návod, jak to máš robiť proste bod po bode. No, proste to udělal špatne, když máš návod. Kamo, ty si vždy všetko podľa návodu zrobil dobre, isto. Ja nečtu návody, kámo. To neviem, či by som poslal... Ale je pravda, že u tohohle to je potřeba, no. Neviem, akú formulu by som postavil potom, ale... Keby som nečítal návod. Dvakrát to chcú. Ale dobrá správa je, že už iba pár dielov. A máme i part 1 hotovú. Zlomeno 3. Jaký máš mikrofon? Tohle je... This is microphone. 1, 2, 3. Dobrý, nie? Chat. Kto nevie, tak by ste povedali, že to není štúdiový mic? This is not štúdiový mic. Znie to proste jak šurka, kámo. Taká slabšia šurka, no. Je to v pohodě, kámo, normálně s tím budu streamovat. Už nebudu mít žádnej tady tu. To masaker, kámo. Mám píči. Prvýkrát, keď to Dušan keby doniesol, on nám nepovedal a napojil hen tak na Discord a nikto nič nespoznal, kámo. Nikto nepovedal ani slovo, že to čo máš za mic. Kurva, ale počkaj, to nedáva... Zní to v klidu, no. Čisto teoreticky to môže byť, že len jedna patrí. Áno, OK. Chceš niečo hrať inak? Či to neriešiš? Já? Mě jedno, nebo jako teďka mám chvilku, holky jsou pryč a jinak nic nerobím také, že koukal jsem na Vueltu. Na Voltu? A Vuelta España. To je futbal? To je jako, ne, to je jako Tour de France, akorát prostě ve Španělsku Grand Tour. Toto som skipol. OK. Tu mi niečo chýba, ale Viktor. Futbal, no. Co říkáš na výsledky našich? Kámo, já jsem psal, vole, Bitnerovi, hned jsem mu psal. Hned jsem mu dal follow, hned jsem mu psal, říkám, jaký slaboučký byl fanart proti tobě. Neměl nohy, co? Mi napsal vysmátý smajlíky, že děkuje. Insane. A Vacek dal insane TT, kámo, jsem zvedal, kam půjde. No Bitnera hned podepsali, že jo? Zpátky.
Nebo zpátky, kam ho podepsali? Do toho týmu, kde je, myslím. Niečo to je zle. Máš hezký hlas, když tě rozumět? Tu sa niečo skiplo, kurva! Počkaj. Tuto je. Tu sa niečo skiplo. Dobré, kokoti, mutet. Niečo sa dojebalo, chat. Tu niečo chyba. Komu můžete mi vysvětlit, co chce ten pes? Kerino! Co chceš v životě? Co je tvůj sen? O jednom vím? Možná ho zařídím. To je na piču. Už je ticho. A možno to nie je tak na piču, jak som si myslel. Treba rozobrať toto tu a toto. Toto tu dal? Dáme to sem. Nie je to náhodou inženýr? Inženýr kokot. Jo, ale prišiel som na chybu. Jebem toto! Dobré, kokotko. Padlo ti to do té díry, co jsi udělal tím kladivem. Musíš k sousedovi zazvonit. Dej kokot. Pomaličky. Hned jsem tu. Dobre, už, ja toto už budem mať hotové za chvíľku. Sa nemusíš báť vôbec ničoho. Tak. No jasné, že som proste niečo vynechal. Som to hneď vedel, kámo. Som mal zlý tušak. Dobre. Teraz sa potrebujem vrátiť naspäť. Na ktorej sme boli časti? Toto, hej. OK. A teraz mi zase chýbajú iné veci. Toto? No jasné. Tu treba aj... Aha. Treba zakryť, no jasné. Toto. Hudba. Nemám rád ticho. Takto. Čierne. BUM! Vysím si tak u Dušana sa viem počuť. Jak to mám vložiť do tej diery? To nejde. To nejde proste. To nejde. Mi nevychádza. Počúvaj, tu je taká diera a ja to musím vložiť do tej diery a ono to tam nedrží.
Nejde to tam, kámo. To je výrobná chyba, chápeš? Kokotina. No toto už je... Počuj, ja toto všetko je na To už je 2. A toto tu na čo je? To sú náhradné diely, či to prečo... Je to správna díra? Jo. Nedáva to zmysel. Alo? Čau. Salut. No to mám hotové, kámo, ale posledný diel mi proste nesedí. Co budeme hrát za videohry? Šupaky. Musím si ísť potom... 2? Mhm. Proč si musíš zase ísť? Po jedlo. Nejedol nič. Ty pičo, kamo. Ty čekáš na mňa vždycky? Sídlem nebo? Tak nevedel som, že dneska prídeš. Takže nečakal som. Ty si jak taký letný daždík. Kurva. Piči, nenávidím, keď proste niečo vyrobia a je to proste pičovina. Môže za toto Lego, nezapomeň. Môže. Kamo, reálne tu ukazuje, že mám štúriť tento diel do tohto dielu a to proste nepasuje. Děláš to špatne. Ne. Dělám to presne, jak je na tom obrázku, chápeš? Ešte aj ten smer dávam. Tak im zavolej, kámo. Ukáž to na kameru. Tu máš, pozri sa. Ja neviem, či uvidíš to, jak ti to... Jo? Vidíš ten šikmidiel? Ten šikmidiel má ísť do toho vyjebaného kruhu. A teraz si ukážem pôvodnú... Ten vyjebaný kruh je tuto. Ja ti to približím, kľudne. Počkaj, ja nevidím to OBS-ko, aby som videl, či to ukazujem dobre. No. Snažím sa ti ukázať ten vyjebaný kruh. No, jasne. Vidíš ho? No a toto má i sem, jo? To nejde. To tam proste nejde. Proste nejde. Nejde. To tam proste nejde, kámo. Skús to opačne, to nejde opačne. Má to tam dať na silu? Co? Tak ide. Tak ty si kokot. Ale by som chcel vedieť, jak tam 9-ročné decko to tam napcha. Ty nejsi 9-ročné decko, kokot. Čak, ale je to pre 9-ročné. Jesus. Dobre, mám to hotové. Otázka je, prečo mi tu zbyli dily. Povieš mi? Zbyli mi dily? Zbyli dily. Nie, všetky diely pasovali, kámo. Všetky diely sú in. Je to symetrická formula, kde nikde nechýba proste nič, chápeš? Pozri sa. Jo. Krásne. Je to vnútro, je to črevo. Náhradné? OK. Konečne niekto, kto má rozum. Som spokojný s touto odpoveďou. Tu mu dáme kľúč do ruky. Tu mu dáme VIP.
Nice. OK. Ale jak to zrobíme, aby som to získal? No zajtra budeme pokračovať, chat. Part 2. Čo smejete? No čo ty plešatý kokotko? Som ja ako mechanik. No? Dobre, zapamätajte si 30. strana je ďalšia strana. Alebo 29? Nie, 30, 29, 28, 29. No, toto potrebujeme vložiť dnu. Normálne skladá jedno Lego, čo má byť na hodinu, urobí z toho predloženú verziu Pána prsteňov. Ne, to ty tak rýchlo robíš veci, ja to robím precízne. Je to, kamoško, to bude bezchybná formula, až na ten opačný názov. Ale, keď si ju pozrieš z tejto strany... Som chtěl říct, no. Pozri sa. Nie je to naopak, vidíš? Si vymysleli. Čaute.